Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your eyes. Step by step, you're on your way. Welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? Ano. Je to tady. Hodně jste si o tohohle psali. Máte to mít. Protože já vás lidi mám rád. A hlavně jsem si uvědomil, že hodně vás mi dala odběr, lajky, komentáře jenom kvůli Call of Duty. Dneska to nebude tak normální Call of Duty, ale dneska to bude Call of Duty Modern Warfare 3 a bude to single player a dokonce i série, dokud to nedokončíme. Pokud u tohohle pártu budou 3 až 2 lajky, budu vědět, že určitě budete chtít, aby jsem pokračoval a budu dál pokračovat v tohle sérii. Podle mě je to týpka, jak to mě takového kohouta, tak ten byl asi, to se jako uprostřed událostí z Far Cry 3 Call of Duty 4. Teď jsou prostě takový ty záběry a no a nevím, to jsem jako o to řekl. On tam byl jen takový jako prostě spamkáčem kohout, který to mě prostě jako ohledl a to bylo asi můj nejumělejší z Call of Duty 4. Teď se nám něco stalo, už si zma nepamatuju co, a odvedl nás helikoptérou a no, něco se nám nastalo, vypadá to, že mám něco s penisem. No, takže jedem. Jo, tady máte ještě závěry. Problem, jo, nemáte, dobrý. Tady ty nám že pomalu hodil zbraň a my jsme tady toho typu zastřelili, kterým dříve vládnu. Ale je jich ještě o hodně více vládnutí. A na Facebooku jste mi hodně psali, co mám radši, jestli Battlefield nebo Call of Duty. Já mám poprvé asi radši to, no Battlefield taková moje srdcovka. Ale teď jak vyšlo to Battlefield 4, tak no, prostě jak to Battlefield 4, tak to je asi moje zatím nejoblíbenější, ale Call of Duty je teď, a to hraju ještě do teďka, strašně moc mě to baví a nevím no, asi tohle je spíš ta hra, která mě právě teď baví a podle mě asi žádná hra, když Call of Duty a Battlefield mě asi bavit nebude a jako je GTA 5, tak to je samozřejmě taky normální. No prostě, tak to prostě myslím. Jo, já podle mě asi můžu se překalkovat. Jo a jestli máte Steam nebo Skype nebo obojí, tak mi to určitě napište do komentářů, jak se jmenujete. Jestli mi napíšete, jak se jmenujete, a ještě v jaký zemi a takhle a teda, vy to znáte. A jestli tam máte takové jediný jméno a profil, prostě mi napíšete Skype, pokud ho máte, ale pokud chcete nebo ne. Facebook, ten nemusíte, ale já radši budu za ten Skype a Steam. A já jsme se spolu mohli popovídat, možná natočíme spolu nějaký let's play. No ale já to všechno. Vy v opětku vždycky máte můj Skype, akorát já ho tam asi nedám. Pardon. Mě trochu zaskočila slina. Ale teď za chvilku budeme hrát, že no, my jsme, myslím, že teď v tanku a on prostě někdo, prostě další tark, prostě do nás střelil a my jsme teď prostě jsme uvízli a my jsme jediný přišli. OK. Kabund, padá, netrefíš ohně, netrefil. A dostaneme tuhle sérii a tady to bude hodně speciál, že tohle bude hodně dlouhý a no a že se zove, tak dneska vydám možná i Let's Play i z Minecraftu a bude to mnohem víc vystříhanější a takhle a znáte to. Já jsem tady tu mixi už dělal asi 3krát, ale vždycky se mi bude nahrát zvuk, nebo bude moc blbej, takže teď je v pohodě. Granát hodíme.
Můžete vidět, že strašně dlouhou dobu jsem to nehrál. Takže to tak mluvím. Jako nějaký skill je tam ještě jako takhle. Už to není prostě to, co to bývalo. Už jsem to jako něco dostal, tak se schoval přebiju a nedal střílet. Je dobrý? Ne? No taky ne. Už jsem to dostal. Mě to jako nějak jako takhle prostě jako... Tak. Židle. Ne. Já budu se snažit udělat z té série co nejméně failů. A my budeme v popisku videa budete mít jeden YouTube channel, jedný youtuberky. Jmenuje se mi Agi, hodně lidí určitě zná, ale já ji tam dávám kvůli tomu, hlavně že má strašně dobrý livestreamy. A to se mi asi nejvíc líbí, no, live streamer, protože on je strašně dobrý. A hlavně my se spolu bavíme, nahádáme se, nebo spíše jednou jsme se pohádali. No a Grichu. Už dostávám, tak. Ne jako je, dobrý, je to tam. Dobrý. Pálíme to. Jak to přežil? Můžeme dál. Co chceš? Takže první fail, to je ostuda. Když to jsem se dozvěděl, že to takhle strach poslyšíte. Ale já to nemůžu, protože já mám strašně jako, mám celkem velký stůl, ale když má takový, jak je takový, takhle se schová na chvilku polnu, že to je to takový stůl a takhle se vždycky takhle ty, já nevím, jak už to řekl takhle, že nahoře je třeba nějaká, jako takhle stolička a drží takový tyče, prostě takový dřevatroučky, jako tak mají ty planky. Krásu. Problém. Chce být? Já vím, proč střím s tímhle, já vím, že si úplně hejtej, takže to jednou budu potřebovat, ale nebudu to potřebovat na ten chopper. Někdo dostal rán, ale nebo. To je to jenom hra, takže... Dobrý, kámo. A že moc si doufáš. No to jsem někdy viděl. Chláme. Kámo. Dobrý. Mám takový novácký. Tam podle mě asi budu moct jít. Je dobrý. Si zemní pláč. Prostě mi řekni, že jsem takhle. Takže vy teď určitě budete nějaký střih. Lidi, to tady bylo zrychlený, ale nevím. Já ještě nevím úplně zrovna zrychlovat. Jo, trojka. Jo. Jo, dobrý. Jasně. Nejde na chůl takhle. Grafika může být úplně nejlepší. Vidí jako fakt, koho se nějak jmenuje. Tady tak se jmenuje Firefly. Oh yeah. Granát, tam ještě na vás hodím. Ok, já mám náboj, dobré. Boom. Super. Vidíme, já jsem slepý a blbý jako ty, Sedman. Kabum. Já to budu sledovat. Se dobře, tam musím mít a musím to tak vyznout, neboli ne. Je to tady. Mám nějakou věcí? Mám nějakou pušku. Když já něco neumíš.
postavím. Opravdu. Jdeme. Headshot, ASK. Alo. No tak. Jak se to šup? Jdeme dál, pojďme. Když jsem nevím, jak to rozbiješ. Tak. To byla 340, jak jsem upozornil. Perfektní stav. Wow! Tak ne. Wow! Tady. Nebyl k tomu připravený. Problém. OK, omlouvám se, že teď nemluvím, ale já se strašně moc jako soustředím na tu hru. Dobrý, já jsem měl hlavně, aby mě rychle nabít, a pojď jdeme. Jaká to náhoda, to. Ale vidíte, že už jen k vám házet, úplně všechno vím, prostě pro co vstávám, vidíte. Hloupý pompy. Okay. Říkej, že jo, že ne, že to. Co dám za to taková akční hudba, to mi líbí. Čiže na tohle není copyright, ty kráso. Doufám. Opravdu. Pojďte. Moment, jdete? Jdete, a ne to teď, jako si myslíte vy, ale ten versátka. Pojďte, ukázíme, kdo je ten největší pán. Můžete vidět s P90 jako umím. Protože já jsem prostě jako zvykla na ty AKčka, ale to je zrovna jako není, jako to jsem ho ale nebyl s tím mečem. No, zase nějaký mě to že jde až na 20 až 30 FPS a mám moc, ale jde to hrát. Já to můžu že aby se vám vždycky svížil a vždycky, aby se vám prostě jako lagovalo. Granát. Já jsem přímo do něj šel. No a znovu se dochází náboje. No. Tak si řekni, že tam prostě mě nějako, kolik mám tady nábojů, to je pohoda, ale no a to jsem moc rád vzal, děkuji. Já tě vidím. Jo, dobrý. To vstávám, samozřejmě klasika, to jinak nebyl time. Můžete vidět, že fakt jsem to ještě jednou dohrál, takže vím, že se jak tak sklávají. Ale ani... Jak jsem to dostal? Jasně, je to mě granát, to zadarmo. Jsem ho hodil. Hodil jsem ho. Důkazově vydělal jsem mu to. Okay. Ale nevadí, jsme tady, no to je celkem daleko. Mám tu nemám P90. Víte, ale nebylo jsem jako náboje. A bum. A bum. A bum. Dobrý, pohoda. Já mi fakt se nevím, abyste neřekli, že jsem takový třeba pořád s čím jsou stejnou. Ne. No, co tam má vstěky, jo? Který mi kdyby ještě jeden jsem dal. Kámo, to by to nevíde. Jeden, dva, tři, hop, chytý granát. Opravdu. 1
Opravdu si chcete porou na kalibry. Jako fakt nebaví, jo, ale se jako před vámi jako vydírat, ale neměl se tohle dělat. Netlač se, teď už jdeme. Dobrý. Jdeme. Je náboje. Prosím, doplnit, děkuji. A ještě tady jsem poprosil, děkuji. Jdeme nahoru. Kováč, kolika? Po 3. OK, ale jdeme dál. Tak dobrý, dobře mý. Teď jsem to naházal všechny flash. Dobrý, teď jsme okrenuli. Všechny teď rifle. Ach, ne, já ani nevím házet flashlighty. No, už mě všechny došly. Klik. Počkej tam. Dobrý. Ne. Hezky, dobře. Zatím tady jsme neumřeli ani jedno, a tady jsem jako potažil fakt umřít jako hodněkrát. A teď mi to jde hezky na 40 fps. No, nebo spíše 20 se. Dobrý, jdeme nahoru. Jasně, to je zase... Já vím, že tam vylezou. Jo. Granata, boom. Jdeme, pojďme, hodíme tam ještě jeden granát. Jdeme. Up. Vždycky tam, jo, nežeši. Nechme prosím přebít. Přebít. Ne, já nechci umřít. Já neumřu. Ne, prosím. Nevybuchuj, prosím. Prosím. Děkuji. Dobrý, jdeme. Pojďte. Zabijám. Granát, nemáte, pane? A když má vyvodit, to se mi líbí. Tyši, neodpavuj. Nechci. Ne, přebíjej, hlavně přebíjej. Klíd. Já jsem nekilnu. Dobrý. Já jsem nikdy nekilnu. Tak pojď, já. Dobrý. Dobrý. Ne, klikni na tu dramatiku. OK, objektiv komplet. A já jsem se tady stopnu a já bych si myslel, že pro toto video už by to určitě bylo všechno jako pro tenhle úvod a jak jsem slíbil, bude tady celkem dost lajků, hodně sdílení, málo dislajků, uvidíme se určitě u dalšího partu. Pokud máte ten stream, nezapomeňte, tak mi ho určitě